Tenkrát, jak jsme se dostali do Německa, tak nás potom, řekla bych, show přivezli, přijeli pro nás. Samozřejmě i policisté, ti po nás chtěli otisky prstů, aby jsme udělali, a nějaký maličký výslech. Potom pro nás přijel už nějaký civilní člověk, který nás odvezl tenkrát do Aufhamu. To byl takový gasthof, protože na lágru, jak říkáme, tak to bylo, tam to bylo plný. Až vždycky, když se něco uvolnilo, někdo, nějaká rodina dostala azyl, tak přišel další na řadu. No a tak jsme čekali 6 nebo 8 týdnů a pak jsme se dostali na lágr. Na nás tam čekala jedna místnost, kde jsme bydleli, kde jsme vařili, protože jídlo se tam moc jíst nedalo. Takže nějaké suroviny jsme vždycky zbouchli, aby jsme si něco uvařili sami. Vy jste si tam našli kamarády, hráli jste si na chodbě na lágru. To byla, na lágru to byla jedna místnost, která byla oddělená, jako kde byla postele na poschodí tam byly, a tím pádem jste to nějak, no, když spal z dole, Petra nahoře, tam byla naproti skříň a u balkonu tam pak byla jak to bylo oddělené, tak tam byl takový kauč a tam spal, myslím, tata, postel jedna. Dvě umyvadla, kde jsme se mohli umývat, aspoň základní pusu a čistit zuby, protože jinak to bylo všechno na chodbě. Tata pak asi za půl roku nějak začal pracovat, to už jak se to všechno nějak za půl roku mohl začít pracovat. No. Já jsem byla vlastně s tebou doma, protože to nebyla žádná školka, nic. Takže my jsme byli na lágru, pak jsme nic, člověk vegetuje, dá se říct, ze dne na den a čeká, až se to vyřídí papíry. A těší se, když se to pro někoho vyřídí jinýho už, že už zase se to hejbe. Byla to parta potom, dá se říct, večer jsme omílali pořád to stejné, kdy už to bude konečně a kam se dostaneme. A pořád to stejný program, no. Dá se říct, nic zajímavého se tam nedělo. Jak byly hory krásné, tak ti za chvilku lezly na nervy, protože ses nemohl nikam dostat. Neměl jsi na nic peníze, ani aby jsi jel lanovkou někam, nebo občas jsme oslavovali, aby jsme to přežili. Jak jsem nikdy nepila, tak jsem začala pít občas. A málo jsem kouřila, tam jsem začala víc. Čeho jsem se naštěstí zbavila pak, že to nebylo na pořád.